Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dúšok. Dnes nás cesta doviedla na Moravské Slovácko do Blatnice pod Svatým Antonínkem. Ešte sme tu neboli a sme veľmi zvedaví, ako vyzerá vinárstvo Víno Masažík. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Kopec svätého Antonínka a vychýrené pútnické miesto, kaplnka rovnakého mena, už stovky rokov držia nemú stráž nad Blatnicou. Prvý písomný dôkaz výskytu vinnej révy siaha až do 13. storočia a do dnešných čias na tejto tradícii stavajú vinári a vinohradníci, hospodáriaci tu na severnom okraji Slovácka. Aj dnes má tento kus zeme malebný kolorít a atmosféru miešajúcu tradičné ingrediencie s modernou tak, že vyzerajú a chutia. Popri tom všetkom máte pocit, že aj ten čas tu plynie ako si pomalšie než zvyčajne. Presne ako na miestach, kde cítite dobrú energiu. Radíme, ahoj. Nazdar, Peťko. Vybral si veľmi malebné miesto a mňa samozrejme úplne na začiatku zaujíma, prečo? Prečo sme sa dohodli a prečo ty chceš, aby sme tu stáli na túto scénu úvodnú u vás právě na tomto místě? No jsme nad Blatnicí, jsme na kopci svatého Antonína Padovánského, kde za náma je tedy ta kaple, která dala jméno i té vesnici, kde máme teda vinařství a vinice. A je to takové jako mystické, magické místo, odkud je vidět celá Morava, nalevo Bílé Karpaty, napravo Chřiby, pod náma v dálce Pálava a všude odsud také vidíme ty naše viniční tratě, takže tady je moc dobře. Až budete balit holku, tak vemte košík s naším vínem, nějakou dobrotu k tomu, tady si sedněte do trávy na louku a úspěch je zaručen. Je pravda, že tu je tesne vedľa nás je aj prámeň a táto nádherná alej, že toto je naozaj veľmi malebné a také... Keby som si pozval slečnu naozaj, že na... prechádzku, tak myslím si, že zapôsobím. Určitě. A vidím, že ty jsi se chopil vína, chceš zapôsobit. Já zatím otevřu, co jsem vybral, určitě ano. A jaké víno jsi vybral a jaký má súvis? Vybral jsem Rýňák na začátek, protože Rýňák historicky vždycky patřil do Blatnice. Rýňák, Silván a pinotové odrůdy. Rulanda bílá, Rulanda šedá, Rulanda modrá. To je takový jako etalon vlastně toho, co bych rád v Blatnici ochutnal, když sem přijedu. Samozřejmě přidám k tomu i tu šardonku, která přišla trošku později, ale patří k těm pinotovým odrůdám pochopitelně. Přece jenom z těchto tří zásadních odrůd, Rýňák, Silván, Rulanda bílá, se dělá i to nejstarší známkové víno moravské, ten blatnický roháč. Takže historicky tady už Lichtenštejni teda na svých panstvích pěstovali tyhle tři odrůdy. Nevím, či jsem si dobre pozrel, verím, že áno. Nachádzame sa asi v najvyššie položených viniciach v České republike. Je to tak? A ako jsme vlastně presne vysoko? My jsme plus minus někde do 400 metrů nad mořem, čili co se týče nadmořské výšky, tak asi jenom Perná a Klentnice. Tak na Pálavě výrazně teplejší poloha zase, jako tu? Tam někde jsme v takové nadmořské výšce, ale pochopitelně tady jsme na úplně jiných půdách a jsme opravdu mnohem severněji. Keď už si spomínal Lichtenštejnov a hlbokú históriu, aj vaše vinárstvo má hlbokú históriu, aby som o tom rád niečo počul, lebo pozeral som si web a tam máte veľmi krásne, veľmi zaujímavý spracovaný príbeh, ktorý je dosť unikátny. Ano, je pravdou, že se snažíme hodně navazovat na práci mého dědečka, Václava Křivánka, který po válce, když vystudoval v Brně vysokou školu zemědělskou, tak dostal na starosti tehdejší šlechtitelskou stanici vinařskou v Polešovicích a jeho kariéra byla tedy spíše ta ošlechtění, nikoliv o výrobě vína, byť on sám samozřejmě si jako v malém pro sebe víno dělal, ale tam zase do toho vstoupil můj otec, který zase
troufnu si říct, byl skvělý vinař vždycky a tady ta kombinace nějak zapůsobila na mě a já jsem vlastně první generací, která do toho vstoupila s tím, že to víno začne dělat komerčně a začne se tím reálně živit. První profesionál, ano? Jo, takže děda byl trošku rezistentní vůči síře, takže jeho vína byly trošku náročnější, hlavně ráno, ale co se týče šlechtění, tak v podstatě byl absolutně jako výjimečný, zejména co se týče nejenom těch moštových odrůd, ale on šlechtil i stolní odrůdy na jídlo a spoustu klonů révy vinné, tak aby jsme měli nějaký vlastní moravský Riesling, vlastní moravský Veltlín a tak dále, takže i tímhle se zabýval. Takže pojďme na ten Rýňák. Toto nám tu chýbalo dnes ešte. Vítejte v Blatnici. Jenom abych to upřesnil, protože Rieslingy samozřejmě můžeme pít z celého světa. Tady jsme jako fakt jako hodně determinovaní tím podložím, které prostě je spíše burgundského typu, hodně jílu z výběhy vápence, čili ty rýňáky nebudou tak expresivní jako na břidlici, ale budou spíš jako jemnější, budou trošku jako krémovější. To je jenom takový můj poznatek vždycky, když si chutnám německé Rieslingy, rakouské Rieslingy, že jo, nebo z Nového světa rýňáky, tak... Mne sa naopak ten rýňák teraz po 2 dúškoch zdá veľmi extraktívny. Že naozaj vysoká kyselinka, ale extrakt je tam veľa. Krásne to už nazrieva do tých takých jemnučkých už petroleových tónov, ktoré ja mám rád. Je to 22 ročník. 22. Trvá tomu vínu tak približne 2-3 roky, kým sa tam dostane do tejto aromatické. Tady právě z tohohle podloží opravdu někdy čekáme 3 roky, ale samozřejmě pokud máte jako vyšší cukry při sběru, tak tam ten petrolej nemusíte cítit jako nikdy, jo. Ale u těch suchých tak ty 2-3 roky a postupně máme 21 ještě teď momentálně k dispozici a tam už je to intenzivnější. Veľmi sa mi páči, je tam citeľný zvyškový cukor, ale je to perfektne zakomponované, tak naozaj tá kyselina to drží. Tak asi predpokladám teda, že naozaj silno typická pre tento aj severnejšie, alebo teda vyššie položenie, čiže aj keď teda v dnešnej dobe všetci hovoria, že oteplovanie pomáha, asi to vnímate aj vy, tak ročník 24 bol taký, akože v týchto našich končinách, že sa skoro zberalo a skoro došli cukornatosti. No pomáha, ale nepomáhá kyselině. A jednou budeme šťastní tady v Blatnici, že jsme tak na severu, protože i červené víno potřebuje tu páteř, potřebuje tu kyselinu a u těch bílých vín to platí absolutně. Takže my opravdu jsme teď v tuto fázi jsme velmi rádi, že tady ještě ty kyseliny máme. No. Úplne posledná vec, ktorú v prvom stupe by som rád od teba počul, keď si spomínal ten historický príbeh dlhý, že dedo, tvoj otec a ty, kedy teba osvietilo, že kedy ťa to víno tak draplo, že radíme, pojď sem. Já jsem dělal v hotelnictví a v roce 2011 mě otec vzal na Nový Zéland za vínem. Tak troška obkluka. Jo. Nevím, jestli to od něho byl záměr, ale v každém případě odjel jsem s ním na Nový Zéland a během nějakých 10 dnů, kdo zná mého otce, tak ví, že patří mezi jako super degustátory české a hodnotí zahraniční soutěže a tak dále. Takže ho to baví taky trošku víc, než jenom, že dělá si víno pro sebe. Ale my jsme tam teda ochutnali během těch 10 dnů asi 880 vzorků v 80 vinařstvích. A samozřejmě jsme něco plivali, jo. Mali jste preteky? Úplně to nešlo, jako můj otec, když byl jako... To je množstvo, že se mi pretočili oči. Můj otec, když byl v kondici, tak uměl zabrat, když bylo potřeba. Takže to bylo velmi intenzivní, ale je pravdou, že já jsem se potom vrátil zpátky, okamžitě jsem dal výpověď a byť ten začátek byl velmi těžký, protože my jsme dělali 2000 lahví, jo. Byla to trošku ode mě jako hloupost, okamžitě to pustit, ale já jsem takový, že když se pro něco rozhodnu, tak to prostě musím udělat v tu chvíli a už pak není cesty zpět. Takže začátek byl lehce křivolaký, ale teď už to vinařství je schopné se uživit samo, ale pochopitelně potřebujeme ještě vyrůst, takže kupujeme nějaké vinice a potřebujeme zvýšit tu kapacitu. No. Držím ti palce a keď hovoríš o tom vinárstve, tak mám návrh, že by sme sa išli pozrieť aj do tých priestorov, ktoré
že vraj ešte voňajú tak celkom novotou a sú také pekne urobené. Ešte som tam nebol, ale som veľmi zvedavý. Super, super. Môžeme ísť dole? Tak jo, se běhneme z kopce. OK. Na dúšok s Petkom. Predsa len vybrali sme sa do vinárstva, ale zastavili sme pred ním. A hlavne preto, lebo mňa fascinuje táto architektúra, ktorá je oveľa strohejšia ako na tom južnejšom Slovácku. Má to nejaký význam, tá symbolika, že toto je len modrá a biela a dole sú aj tie veľmi pestré ornamenty k tomu farebné? Je to pravdou. My jsme v jedné ze 3 památkově chráněných ulic na celé Moravě, kde teda se zachovaly tady ty původní slovácké bůdy, jak jim říkáme. A skutečně až někdy od Strážnice dolů, jižněji, se objevovaly ty tradiční ornamenty, ty zdobné prvky. U nás teda v Blatnici historicky tomu tak nebylo, nicméně samozřejmě místní vinaři si to občas vyzdobí a v pořádku každý ať si dělá, co chce, takže byl to čistě praktický důvod, že ono se líčilo vápnem, takže logicky si dovedete asi představit, když pod tím bylo bláto a když zapršelo, jak to vypadalo, takže teď to vypadá hezky, teď to obdivujeme, že jo, ale mělo to čistě praktický důvod. Ale naozaj sa cítim tak trochu ako v Skanzene, keď sa prejdem touto ulicou. Aj napriek tomu, že tu sú, teda, no určite, nech sa páči, že sú tu aj tie typické búdy. Zaujímavé, že tie búdy sa volajú rovnako ako u nás. Neviem, či to je tými bielými Karpatmi vlastne v okolí Skalice. Že tiež tí záhoráci naši to volajú búdy. Ale je to tu veľmi pestré a naozaj táto budova za nami, to tvoje, tá prvá stavba toho vinárstva, ktoré tu ešte pribudne aj vo veľkom dvore a teda na tom veľkom pozemku ešte svieti novotou. A je ťažké si pritiahnuť ľudí? Alebo keď si predstavím, že niektorí z tých tvojich kolegov bývajú minútu, 2 od diaľnice, kde je to naozaj veľmi, veľmi super ľahké odbočiť k ním a ešte sú to aj tie vychýrené obce, kde človek nájde niekde v pohode 30-50 vinárov. Má to svá specifika. Bez pochyby jsme v Bílých Karpatech, jsme opravdu u hranic se Slovenskem, což zase vy jste důkazem toho, že když máme nějaké otevřené sklepy, tak velká část hostů je ze Slovenska, hodně k nám jezdí hosté z Polska, protože zase Poláci to mají nejblíž k nám v rámci moravských vinařství. Kým sa príliš neoteplí a nebudú v Ostrave pístovať. Hrozný. Tak už v Polsku je nějakých 40 vinařství. Ale v Polsku, áno, tam to funguje. Takže to určitě ano. Ale má to svá specifika. Souhlasím. Na stranu druhou, kdo je trošičku už, nebo má zprotivené ty klasické destinace, kde není schopen ani přejít silnici kvůli cyklistům, nikoli kvůli autům, kolik je tam turistů, tak tady pořád si zažije takový ten klid toho Slovácka, toho historického Slovácka, kdy si může zajet jednak do těch Bílých Karpat, jednak si tady sednout se sklenkou vína ještě v klidu a v pohodě, takže má to určitě i svoje. No. Keď by som to nazval, že toto je v rámci vašej republiky vinárska exotika, dá sa s týmto súhlasiť? Je to pravda. Jsme prostě trošku dál od té klasické destinace, ale kdo je trošku dobrodruh, kdo rád poznává něco nového, hlásím sa ja tak tomu bych to doporučil z celého srdce. Ochutnáme si, ako je na tom víno z tvojej produkcie. Čo si nám ulial teraz, prosím ťa? Tak, protože se trošku hůř prodávají klarety, když je takhle nazvu, takže to nazýváme trošku po vzoru šampaň, takže Blanc de Noir máme, čili 100% Pinot Noir v bílé variantě. A trošičku k tomu přistupujeme sofistikovaněji, takže nám nazrává nějakých 12 měsíců v neúplně starých barikových sudech, ale je to nějaké druhé, třetí plnění a je to zase ta klasická ukázka toho pinotu tady. Měli jsme rýňák, typický pro Blatnici, takže teď pinot ne v té modré variantě, ale v té bílé variantě. Ale myslím si, že ta typika prostě toho Pinot Noiru tam prostě je. Akom sme ročníku, prosím ťa? 2022. 2022. To víno má aromatiku ovocnú, ale má totálnu
štruktúru červeného vína. Dochuť, ten súd je tam veľmi výrazne sa podpísal, to ležanie v súde. A taninová štruktúra, čo je, keby sme to brali, že biele víno, čo úplne nie je. Jasne, súhlasím. Veľmi atypický prejav, ale ako mňa to veľmi baví. Dokonca cítim zaujímavú takú ten kôstkový prejav odrody, tak kôstky prostě. Z kôstkového ovocia takú dochuť. Jo, mně se taky líbí. Vlastně v té základní charakteristice ten pinot je tam prostě znát, je tam poznat, ta ovocitá struktura a ten konec jasně. Ta silice se tam propisuje z toho sudu přirozeně, takže kdo je, a hlavně na tomhle vždycky rád ukazuju, na tomhle víně, že netřeba nutně se bát úplně suchých vín. Tady jsme jako 0,5 gramů zbytek a přitom krásně odbouraná kyselina jablečná, čili jako nemusíme se bát prostě pít úplně suchá vína a přitom ten dojem bude jemně nasládlý právě díky tomu sudu. Áno, tá násladosť tam je. Ešte ma zaskočilo jedno slovo, ktoré si teraz použil, silica, lebo bavili sme sa s mnohými vinármi a zatiaľ ešte nikto nepoužil že silica ako prejav sudu. Čo si tím myslel konkrétně teda, keby si to chcel jako ľuďom, kteří nejsou v tom úplně doma? Jasně. Tak používáme různé dřeva v rámci jako bednářství. Ať už francouzský dub, že jo, slavonský dub, americký dub. A samozřejmě každý má trošku jinou tu silici, každý do toho propisuje něco jiného. Jo? A když použiju francouzský, že jo, tak tam možná bude nějaký dotek vanilky, toho amerického kokos a tak dál. Jo? Ten slavonský dub samozřejmě má tu strukturu nejpevnější, čili ten se propisuje nejméně do té struktury toho vína, takže proto se často používá právě na bílá, jo? A nikoli na ty červená. Takže je to jakási kombinace. My tady na Moravě samozřejmě milé rádi jsme používali akátové sudy, že jo? Akátové dřevo, jako náletová, která je tady úplně všude. Využili jste místní zdroje? Přesně, takže historicky bylo to nejblíž, nemuseli jsme nic dovážet, takže i pracujeme i s akátem. Ďakujem veľmi pekne za vysvetlenie. Ešte ma zaujalo na etikete toto anglické slovo authentic, ale navrhujem, že vysvetlenie si dajme až dole pri tých súdkoch, kde zreje ďalšie víno. Dobře. Na dúšok s Petkom. Miestnosť prevonaná drevom, to mám rád. Tieto súdky, kde zreje drevo, srdce každého vínomilca zapiští. My sme sem vošli a vlastne jedna časť tohto priestoru je úplne pod zemou a druhá časť vyzerá, ako keby ústila do pozemku na tom svahovitom. Je to tak zaujímavo postavené. Je to asi zámer, z jednej strany ľahko prístupné a z druhej strany sa tvári, že ideme do sklepu, do pivnice. Jo, využíváme ten sklon, přesně tak jak historicky tady ten sklep byl postavený, byť jsme v nějaké nové části, ale to, co vy nevidíte, tak to je ten původní starý sklep z roku 1812, na kterém jsme teda postavili tu novou búdu. A plynule si nadviazal týmto priestorom na ňo, kde teraz zreje víno. Tak. Vonku sme sa bavili o tom, že to anglické slovíčko authentic, ale teraz sa to tu pri tomto víne, ktoré si chytil do ruky, zmenilo na iconic. Tak ako to máš poddelené? A prečo sú tam tieto anglické slovíčka? Je to tak, my děláme 4 řady vín. Já naliju teda, ať máme Nech vieme, o čom hovoríme. Ano, přesně tak, nějaké víno, taky jsem mohl nalít první tobě. V každém případě máme řadu fresh, to je řada, která je pod šroubovým uzávěrem, kam dáváme aromatické odrůdy, tak aby jsme právě naopak, že jo, co nejvíc zachovali ty primární aromatické látky. Potom máme tu nejrozšířenější naši řadu authentic, kde nepoužíváme žádnou chemii, žádné aditiva, nepoužíváme žádné ušlechtilé kvasinky, prostě jenom troška síry a hrozen, nic víc. Jo? To je absolutně typické napříč všemi těmi řadami teda u našeho vinařství. Já mám migrény ze síry, takže snažím se dělat vína tak, abych je mohl pít i já. Potom je to řada iconic a ta se v podstatě liší jenom tím, že my s otcem vybíráme
z té řady autentik to, co my oceňujeme nejvíce, ale je to fakt subjektivní, takže nemusí to tak znamenat v rámci ostatních lidí, ale my to takhle prostě si vydefinujeme. A potom děláme ještě teda vína v kvevry, macerací na slupkách a to je řada Spirit. Takže to jsou 4 řady vlastně našeho vinařství. Teraz si udal ktoré víno konkrétně? A tady jsem záměrně vybral zase něco neúplně typického pro Blatnici, kde chci trošku poukázat na to, že reálně se opravdu ta planeta trošičku otepluje a máme Cabernet Sauvignon z Blatnice, což ještě před jako 15-10 lety by bylo absolutně nemyslitelné. Nicméně to byla stará vinice, kterou už jsme vyklučili, proto je to Dernier, proto je to poslední víno z té vinice. A chci tím prostě ukázat, že může i Cabernet Sauvignon krásně dozrát v Blatnici a mít prostě charakter pěkného vína. Ročníkovo jsme, kedy jste to 2021 ročník. Je to víno podle teba už teraz ideálne na pitie, že už dosiahlo? Myslím si, že úplně v pohodě. Myslím, že úplně v pohodě. On samozřejmě bude mít nějakou setrvačnost, ale teď už já si ho úplně dovedu představit. My máme pár lahví, 120 lahví asi teď jako na prodej, takže... Tak to si takovou ultralimitku vytěhol, to jsem velmi rád. Ano. Nový barikový sud, 12 měsíců a tak jsme si spíš udělali radost, jo? A pro naše jako dobré klienty a kamarády, takže Cabernet Sauvignon. Neviem, či sa už môžem rátať medzi tvojich dobrých kamarátov, ale v každom prípade to víno mi veľmi chutí. Veľmi intenzívna ovocnosť v nose. Prekvapujúco, necení tam až tak ten dotyk toho súdu v nose, ale v dochuti. Tam už píše veľkými písmenami ten súd. Je tam naozaj taká tá čokoládovosť, aj ten prejav toho nazretia. Asi to je teda naozaj dlhšie ležalo v tom baríku, že je to tam cítiť, že to je mohutné. Veľmi stále šťavnatá, mladicky pôsobiaca kyselinka. To je to, co si myslím, že tomu dá potom tu délku v budoucnosti. Není to zase nějaké víno, které bylo úplně že nabušené, plné, alebo s nějakým až do griotkova, alkoholické ani extraktom, přesně tak. Súhlasím, že veľmi pekná piteľnosť. Ak kto má rád takto barikom líznuté drevom barikovým líznuté víno, tak myslím si, že si na tomto pošmákne. Jo, mi to baví. Chceme pít vína, které jsou strašně dobře pitelná. Můžeme někdy meditovat samozřejmě u nějakých jako složitých, sofistikovaných vín, ale nejradši pijem stejně víno s přáteli. Tak. Ale predsa sa tu na tomto súde položenom skrie ešte víno, ktoré sme úplne na začiatku spomínali v súvislosti s históriou vašej rodiny a s tým dedom, ktorý mal veľmi pestrý život. A nemôžeme, samozrejme, nie sme historický pohľad teraz, aby sme tu prebrali historické súvislosti, ale koho to zaujíma, môže prísť na degustáciu a myslím si, že mu porozprávaš to, čo si nám stihol medzi tým, ako boli zapnuté kamery, porozprávať. Ale tá Floriánka, ja už som myslel, že ju neochutnám. Floriánka, áno. Tak to by som si veľmi rád toto ochutnal, lebo naozaj pil som v živote možno 2-3 krát túto odrodu, čiže je to pre mňa niečo, kvôli čomu sme do Blatnice pricestovali tu s tým. Jo. Je to Floriánka Uniké, ještě v nějaké jako variantě Selection, kdy Floriánka, ta historie vlastně začala někdy už v roce 1974, kdy pan profesor Kraus přijel za dědou a přivezl tehdy ledové víno. Což byl absolutní unikát, tehdy z Rakouska tuším. A říká, protože kdo pijete ledová vína, tak čas od času tam máte takové ty zvláštní tóny. No a teď si nebudu vzpomenout, tak to musím Oni majú tie prchavé kyseliny, veď akože to víno býva také otvorenejšie a ten nosíš niekedy. Neviem, či tam teraz mieríš, že k tomu prejavu intenzívnemu v nose. A dokonce vím, že Norma hovorí mídlové, o tom, že... Takové mídlové tóny to dává někdy. Mídlové, ano. Tak to jsem si chtěl jako... Môže to mať spojitosť s tou odstovkou, ktorá ešte síce v norme, ale aj pre ľadové vína je vyššie postavená v rámci technických noriem, kedy sa ešte to víno považuje za zdravé. To jo. Ale úplně jsem ten lak na nechty neměl na mysli, ale to je jedno. Ale v každém případě přivezl zrovna ten typ vína, který někomu jako lahodí a někomu
někomu úplně ne. Někdo chce vyloženě fakt tu ovocnost, chce prostě ten čistý projev. A říká, to bylo krásné, Václave, kdyby jsme měli odrůdu tady na Moravě, která bude dávat přirozeně sladká vína, protože bavíme se opravdu o roku 1972, 73, kdy tohle řešili spolu. A děda teda přemýšlel nějaké 2-3 roky a přišel teda s kombinací Veltlín červený raný s Millerem Thurgau. Protože Miller je super odrůda na šlechtění nových věcí, že jo, vzpomeňme Pálavu, Aurelius, takže Floriánka. A ona je teda raná, ale současně z toho Rieslinku, protože že otec Milleruje je Riesling, tak to přináší tu kyselinu a hlavně máme botritické typy vín, protože on dokonale chytá botritidu. Ta Floriánka absolutně dokonale chytá botritidu. My pijeme teda Selection poloviční barikové sudy, tak jak je v Sauternes, znamená 117 litrové barikové sudy nové. A je to vždycky v nějakém výběru z bobulí minimálně, někdy z výběru z Cibeb a botritické víno, teda typické pro nás. Jo? Takže to je takový jako signature. Já nejsem úplně na ty polosuché, polosladké, ale mám rád přirozeně ušlechtilé sladké vína. Myslím si, že to patří k tomu hroznu, co dokáže prostě ten vinářský biznis vyprodukovat. A je to fajn, takové to na závěr, takové to prostě dát si nějakou tu třešinku, tak má to pre mňa veľmi zaujímavý, taký atypický prejav, že cítite tam aj tú medovosť, ale nehrá tam prím, že skôr by som povedal, že taký pre mňa až jesenný, keď robíš jablkový koláč, keď varíš jablka ako na kompot, kompotované jablka, to je tam ako hlavná dominanta, také, že skôr žlté ovocie. Za tým jemne med, v chuti veľmi zaujímavá taká jemne horkastá dochuť, ale nie ako v dobrom, že to má takú, skôr by som to pripisoval mineralite ako nejakému inému prejavu, čo by tam nemal byť v tom víne. Nižšia kyselinka napríklad voči tým vínám, čo sme mali doteraz. Že sa to tak vymyká, toto víno naozaj. Jo. Jednak je tady odbouraná, ta kyselina zase přirozeně, samovolně. A já bych než teda ty jabka si myslím, že spíš typika obecně pro botrická vína je ta hruška. Taková ta sušená hruška, ta křížala, jak my tomu tady říkáme. Ale může být tam i takové to přezrálé jabko. Jo. Pekná vzorka na záver, čo sa týka vín Masažik. Ja mám pre teba ale ešte jednu výzvu týkajúcu sa tohoto podcastu. A ty o nej dobre vieš, a tá sa volá Slepá degustácia. Já se těším, já zbožňuji slepé degustace a mám strašně rád, když s přáteli si takhle ochutnáváme vína. A keďže nám ešte jeden chýba do partie, kto bude ten přítel, ktorý pribudne? Čeká tam na nás nahoře Vašek, můj sommelier, tak... Ten by mal niečo o víne vedieť, tak si ho preskúšame. Přesně tak, s Vaškem tě seznámím. Slepá degustácia. Vašek, už sme ťa avizovali, keď sme boli v podzemí, ty si tu čakal, zatiaľ poznávam, ahoj. Vybral si veľmi pekné miesto, máš to tu tak zariadené elegantne, jednoducho, taký ten moderný štýl, ako sa hovorí teraz. Toto je vstupná vlastne brána, keď kam niekto príde do vinárstva, sem v Blatnici, že? A príde si zdegustovať víno, tak toto je priestor, ktorý ho privíta. Přesně tak. To je náš degustační sklad. A presne preto sme tu s degustáciou, teraz slepou degustáciou, čiže páni, v krátkosti pripomeniem pravidlá. Máme tu 3 vína schované od pančuchov, sú z nášho regiónu Slovenska, Českej republiky. A čokoľvek máte chuť o nich povedať, budete hovoriť. Dobre? Super. Poďme do toho. Ja som na teba počul slova chvály, Vašku, že ty si veľmi ostrieľaný sommelier, no, tak asi najskúsenejší z nás, čo sme tu. Uvidíme, jestli sa to potvrdí potom v finále. To som zvedavý teda, že... Tak chop sa slova, lebo doteraz Radim sa tuto mal možnosť porozprávať. Ja som tiež rozprával, poď do toho. Dobře, tak jo, tak... Na první dojem určitě asi vidíte jako sytější zlatavá barva, což už jako ve mně evokuje trošku možná, řeknu, vyzrálejší aroma, nebo expresivnější aroma, které potvrzuje vlastně tu barvu. Já myslím, že v té vůni
Je tam trošku takového toho sušeného ovoce, exotického ovoce, je to poměrně vyzrálé. Já myslím, že v chuti jako velmi hezké, že právě je tam koncentrace, je tam šťavnatost, je tam kyselina a promítá se tam přesně i to aroma vlastně, které tam cítíme, právě to sušené ovoce, možná nějaká lehká stopa jako nějakých lučních bylin a tady ten dotek. Jo. Ale působí to jako velmi, řeknu, harmonicky na mě. Já jsem jako velmi mile překvapený z té chuti, protože v té vůni jsem to měl krémovější, než to potom bylo v té chuti. A velmi mile mě překvapila ta kyselina, která to krásně potrhuje potom, tu chuť. Jo? Čili skutečně jako, nejenom, že to je jako takové jako hedvábné, ale má to i potenciál nějaký. Jo? Takže očekával jsem, že to bude starší ve vůni, ale v té chuti si to úplně nemyslím. Ale podľa mňa sme minimálne 3 ročníky. Je to veľmi vyzreté víno. Mne sa páči napriek tej kyseline mäkký dojazd. Je to mäkučké proste. Že fakt vyzreté víno podľa mňa netrúfam si úplne, že ročník 21-20, ale vo forme krásne koncentrované plné, jak som dnes už pochválil. Na začiatku, že je tam extrakt. Přesně tak. Nie som si úplne istý, či to bolo líznuté drevom, ale má to takovou eleganciu. Pro mě je tam taková ta medovost nebo lehká, taková lehká stopa té možná botrytíry, která tam je. Taká prezretost tam je cítit. Přesně, tak ve mně evokuje Riesling, rýnský, vlašský, samozřejmě to je potom jako na debatě. Já to vidím spíš v tom vlašáku, ale rozhodně za mě dobrá trať a super surovina. Jako. Ja som na začiatku chcel povedať, že tam ten nazretý petrolej, ale teraz nie som si úplne až taký istý, že už tam vystupoval taký... Nevadí. Krásne víno. To sme zhodnotili. Pekná teda. Dobrý víno, když to bude dál, tak... My len najlepšie víno. Také, aké nám vinári, ktorí sa zúčastnili v podcaste, nabalili, na seba som skoro zabudol. Tak také vína tu degustujeme. Vzorka číslo 2, páni. Radíme, prevezmeš to ty teraz prvý. Veľmi podobný štýl farieb. Akože tiež to také zlatisté. To prvé víno sa mi zdá teraz s jemnočkým zeleným odbleskom. Ale veľmi sú podobné. Taky si tá poměrně. Je. Tady je lehký zbytek cukru. Kdyby jsme to první víno neměli jako první, tak to možná hodnotím trošku jinak, ale pokusím se o toho oprostit. Až takový ten jako čajový květ. Ale chce kratší. Trošku jako tam převládá ta kyselina. Jenom pro mě teda. Jo. Není to tak harmonické jako to předchozí víno. Ale tak toto bola zase extrémne zaujímavá vzorka. Toto víno stále spĺňa ako štandard veľmi pekného vína, ale nemá tú dĺžku, ani tú silu extraktu. Je tam naozaj, podľa mňa sme polosuchá kategória už. Souhlasím. Určite. Ale zase ten cukor s kyselinkou pekne zharmonizovaný, že v rámci toho, kto má rád tento štýl vína, že s tým zvyškovým cukrom, myslím si, že má to oporu aj v tele. Určite. Je to trošku, řekněme, možná líbivější pro větší spektrum určitě lidí, ale přesně tam taky kyselina vůči tomu cukru. Takže za mě naprosto v pořádku. Mne tam vylieza aromatický, teda aj chuťou taká prezrtá ringlota. Ringle, po vašom. Je tam taková lehká možná otevřenost, nevím, jak to vnímáte vy vinifikačně, třeba jestli je to čistě třeba z nerezu, nebo možná z nějakého třeba, nevím, jestli většího sudu, ale... Ne, 100% nerez. Teda aspoň se to myslím. Ja nie som technolog, tak túto kategóriu vynechám. Jo, souhlas. Môžeme prejsť na to červené víno, páni? Dobře, pojďme. Ste vyrozprávaní ohľadne tohto? Dobre, tak ideme znovu na opačnú stranu. Červené víno, ako býva štandardom u nás, fľaška je skovaná. Ale víno sa trošku vydýchlo a oteplilo v karafe. Ja neviem, či to víno patrí do karafy, či je dostatočne staré ročníkov na to, aby sa vydýchlo, ale v každom prípade, aby sme mali univerzálne porovnateľné podmienky, tak doprejme mu tento servis. Tak Peťko, teďka ty, jo? Dobre, mám na to najmenej času, ale poďme.
Toto ma baví. Jo, to je pěkné. Skôr ako začnem hodnotiť detaily a nuancy, tak toto ma baví. Krásně hladoučké. Toto je hladké, vyzreté. Tady to je jako velmi, jako by řekli, ucelené, jako velmi kompaktní. Kompaktné, gulaté, pekný hladký dojazd, krásne, daniny už uhladené do chuti a nádherná ovocnosť. Tá ovocnosť tam, vy máte také pekné slovo na to, že čiší úplne z toho vína, že to fakt tak trčí. A je od začiatku do konca ovocné, podporené krásnym telom, vyzretým taninom. Krásná, ideální Skôr by som pití, išiel takých super. kvostkového ovocia, červeného, tmavšieho. Souhlasím. Ale toto ma baví, toto víno, toto je krásné. Tady mě přesně baví, že je tam vlastně ovocnost, je tam šťavnatost, je tam i struktura, je tam i délka, že vlastně úplně to víno krásně se tak komplexní. jako, přesně tak, no. Jo, to je super víno. Ročníkovo, no tiež to nie je asi najmladšie, ale nemyslím si, že to má viac ako 2-3 roky to víno. Podľa tej šťavnatosti takého stále mladického prejavu, ale už uhladené v tomto. Určitě. Ne, jako, jo, to jste mě potěšili teda. Jo, to je moc fajn, no. Odhalíme si, páni, ste zvedaví? Jdeme na to. No jasně, pojďme. No dobre, prvá vzorka. Sa nám to aj vinné mušky zbiehajú, no to zacítili dobré vína. Radim bol správne. Riesling Vlašský, 2022, Predium v Ráble vinárstvo. Boli sme u nich nedávno s titulom Vinárstvo roka teraz na Slovensku, aktuálne najčerstvejší. Krásny projekt. Moc pěkný vlašák, teda musím říct. Všechno čest, no. Super. Nitriansko-Vinohradnická oblasť, Ráble. Dobre. Vzorka číslo 2, páni. Furmint polosuché. Mea Grati. To je vinárstvo, ktoré je postavené pár metrov od hranice Tokaja, vo východoslovenskej vinohradníckej oblasti. Predpokladám, že Furmint, ja ho toľkokrát som už chutnal a nikdy ho neviem spoznať proste, že ten Furmint má... Je to aj pre mňa atypická vzorka, ktorú naozaj nemám to nemám napité. A u vás viem, že je to absolútna exotika, že Furmint vlastne, poznáte niekoho v Českej republike, kto by mal Furmint vysadený vôbec? Nevím, neznám nikoho. Že? Takže v rámci pestrosti sme sa niečo naučili. Super. No a červené víno, páni. Verité Rouge, vinárstvo Frtus. Tak to je zo slovenského Tekova. A teraz sme, pardon, aby som... Jak si dobre pamätám, áno, to je medziročníkové asambláž, QE asambláž. Je tam Hron 21, Dunaj 22, Frankovka Modrá 22. Skvelá. Keď som to víno vpil naposledy, ešte nebolo takto uhladené. Dokonca aj vo vinárstve. Fakt za ten čas vo fľaši vykonalo ešte ďalšiu cestu. A 21, 22, tak to sme hovorili, že to je tak ešte stále mladšie, ale už teraz krásne mekučka vyzreté. Skvělé pití, no. No, tak to jako... Super. Môže byť? Pekná jasne, perfektní jako. Dobre, páni. Sme na konci tohto podcastu, jak nám to utieklo rýchlo. Ja som veľmi rád, že sme dnes mohli spoznať príbeh vinárstva Masažik a že si nám aj poukazovala veci, ktoré sú u vás pre Blatnicu také dominantné a dôležité. Máte ešte niečo, páni, na záver, čo sme dnes nespomenuli? Ty si naozaj Vašek počúval. Someliersky něco. Já bych asi jako spíš pozval jako všechny do vinařství, protože ta slovácká vinařská poroblast je, řekl bych, poměrně specifická tím, že je tu spousta jako menších vinařů, kteří se jako snaží a nicméně řeknu takových těch míst, kde by to víno bylo, kde by se tomu jako věnovali tady tím způsobem, jako dělá Radim právě třeba ve vinařství, velmi jako precizně, ta vína jsou specifická samozřejmě, ale není to úplně takový ten, řeknu, konvenční styl těch vín, ani to není ten přírodní styl těch vín. Je to velmi jako o tom, že ta vína mají podstatu a navíc jakoby, tady si dáte víno ve skvělém prostředí, velmi příjemném prostředí, takže určitě nezanevřete na slováckou vinařskou poroblast a na Blatnici, protože je to radost sednout se tady do sklepa, že jo? Nevím, či ti nesobral posledné slovo teraz, Vašek. Ne, vůbec ne. To poslední slovo samozřejmě, které jako zazní, tak je, že děkujeme Peťkovi, že jsme mohli strávit příjemné odpoledne, přechutnat
pro mě skvělá vína, protože vůči svým vínům jsem velmi kritický, takže na ty se mě neptejte. Ale rád ochutnávám vína druhých vinařů, takže za mě to bylo moc příjemné a děkujem, no, že jste přijeli. Bylo to fajn. Ja ďakujem za pozvánku, verím, že to, čo sa tu dneska dialo, bavilo aj našich sledovačov a poslucháčov. Ďakujem aj partnerovi podcastu, ktorý nám dodal víno do slepej degustácie, WinePlanet.sk, WinePlanet.cz. A lúčime sa s vami, tešíme sa na stretnutie pri ďalšom podcaste. Sledujte nás aj na sociálnych sieťach, deje sa tam toho veľmi veľa. Pekný deň, ahoj. Ahoj. Ahoj.